Předvánoční období se blíží a město Děčín připravuje pro nastávající advent pěkné akce. Tradičním rozsvěcením vánočního stromu vše začíná už o tomto víkendu. V sobotu začíná nejenom trh, ale také gastrofest, kdy to je taková letošní novinka. Pan pořadatel si připravil gastronomické zážitky s majiteli místních restaurací. Několik provozovatelů bude nabízet své ukázky vánočních jídel, bude možnost je tam ochutnávat. Součástí bude určitě i také dobrý svařák. Hostem toho sobotního programu bude Elán Revival. Takovou třešničkou na dortu letos bude i projížďka svatební drožkou, která bude objíždět Masarykovo náměstí. Nejen vánoční trhy a množství stánků zaujmou návštěvníky. Dvoudenní akci doprovází bohatý program. Nejen na náměstí, ale i v muzeu, na Střelnici, v synagoze, v zoo a na dalších místech se budou konat výstavy, koncerty a zábavné akce. Zlatým hřebem večera by měl být kněz Zbigněv Scedlik, který rozsvítí vánoční strom a koledy zaspívá sbor gymnázia Děčín. Program adventních akcí tím však nekončí. Jako už možná tradičně bude probíhat adventní trh v režii Domu dětí a mládeže ve spolupráci s místními základními školami, a to tady na Husově náměstí. Zároveň připravuje předvánoční čas také zámek. Tam bude 14. prosince adventní trh. Zároveň každé sobotní odpoledne tam budou pohádky pro děti. Vedle toho samozřejmě navštívit zámek v tomto vánočním čase je příjemné kterýkoliv den. Veškeré aktivity třeba oblastního muzea, domu dětí a mládeže, různých mateřských center, různých klubů a jiných zájmových skupin, všechno to mohou lidé najít na stránkách města. Samozřejmě i koncerty v kostele a podobně, klasická rybová mše vánoční a podobně, všechno najdou právě na těchto stránkách. Program adventních i vánočních akcí najdou zájemci na adrese mmdecin.cz/vanoce.